Takže čus lidi. Čau. A teďka si nevšímejte, kde to právě teďka se nacházíme. Nacházíme se ve vlaku na záchodech. Z toho důvodu, že jsme zapomněli udělat video vlastně doma. Jsme na to z úplně zapomněli. Takže dneska to je další trip do Trutnova vlastně. Teďka jsme větší parta. Takže bude mít zábavy. Takže budete mít záběru, víc zábavy, máte se na co těšit. A zrovna teďka jdem vlakem, takže natočíme cestu. Tak jo lidi, momentálně se teďka nacházíme. Tak jo lidi, momentálně se teďka nacházíme ve skateparku tady s klukama. A ještě další kluci dorazej, protože jsme tam nechali, protože neměli koloběžky a my jsme samozřejmě byli rychlejší. Ještě jsme stavili tady v Lidlu, koupili jsme si pití, aby se nemuseli potom nikam jezdit. Takže... Popadali ice-tíčka. Jo, teďka vám tady dám střih z minulého videa. A jo, už jsme tady a my vám tady za chvíli dáme nějaký dobrý záběry. Oh my God! Ahoj lidi, dej tam, Invalid. střihni tam video, pak to, Nás co se stalo. střihneme video. Hodinu. Abo vyp nás, pap, náseš. Hop, pojď. Jo, no hezké na dálku. Pojď. Oh, nice, nice. Jo. Ahoj lidi, učím se chodit zase. Je to velmi těžký. A má zmrzlinu, nebo co to je? Jo, Já jsem si udělal traktor. Bohužel. Ale traktor, ne traktor, já jsem To nejde slyšet. Pojď něco dalšího. Už lidi, teďka půl. Vyp. Jo, takže můžeme na to. To zkusit znova. Takže... Jde na to. Jo. Fan, ale rozjedu se jenom z toho fanu. Nice. Pojď, Járo. Teď si dáme brý whip. Jo. Nej. Jdeme na brý whip.
Tak jo lidi, já už jsem docela vyčerpaný, ale to nevadí, já to přežiju. A momentálně teďka půjdem zajezdit pump track, jak si můžete všimnout. To jsme vám ještě neukazovali, takže si půjdem zajezdit pump track, uděláme nějaký tričky. A ty budeš tak jezdit nebo ne? Mám. Jo. Tak jo. Tak jdeme na to. Tak jdeme na to. Jo, jdeme na to taky. Takže lidi, Dominik teďka půjde ten finger whip. Dáš? Tak prý ne. Já to tady nemůžu dělat lidi. Můžu dělat rovnou tripla, víš co? Já to napravím. Já taky napravím. Lidi, teď si budu asi pump track. Proč si jde dát pump track jen tak? Tak ho natočíme. Ale jede si celkem si jede. Počkej, on musím bude skákat. To není funbox, kámo, takovej. Co? To není funbox. Co? To není funbox jako tamto. A dal bych to. Pojď, Uga. Ne, tak pojď sem. A heel whip. Nevadí. Tak jo lidi, momentálně teďka na to jde Jarák, si můžete šnout tamhle. Doufám, že mě nesrazí, doufám, že tady má dost prostoru. Ne, co mám mít tele? A tak pojď třeba whip rewind. Jo. Nice. Yes. Jak nic. Nevadí lidi, nevadí. Tak. Teď pojď třeba, dáš tripla tady? Tak pojď, tripla. Takže teďka jde lidi na tripla. Tady. Nevadí, přetočil. Nevadí lidi. Co jdeš teďka? Takže lidi. Mluv nahlas. Teď jsem se rozhodl, že se rozjedu tamtuť. Tady to zkusím přelítnout. Až tam. Tady to celý zkusí přelídnout. Lidi, já půjdu asi o trošičku dál, protože se toho pána bojím. A já zkusím tak udělat takový dobrý záběr. Tady to celý přelídne, lidi. Pojď. Tak mám to zkusit já? Tak to pojď zkusit. OK. Tak jo lidi, to momentálně zkusím já. A jestli se rozjebu, tak... Dejte like. Kráso. Jakoby já bych to udělal, jenom že já jsem tady toho rouže, tak to udělám. A hodím prostě faceplant, jo, takže... Juj. Double whip. Oh. Double heel. Aj, bro. Vlog? Teda vlog. Jo, vlog. Něco řekni o sobě. Já jsem baskeťák. Je mi 33. Dělám profesionálně basket, jo. Můj táta je LeBron James. A tak no. Mám dítě. OK. Jdeme za Dominikem ještě. Pověz nám o sobě, co děláš. Jako na telefon, protože musím si chvilku odpočinout lidi, protože bojí mě nohy, jo. Takže... Tak nám řekni ten, co jezdíš za díly. Takže tady mám lidi kajzu, jo. Čím to na to Můžete všimnout. Potom tady mám divine kolečka, který se trhají. Jo. Pak tady mám vidlici dron. Yes. Pak tady mám objímku dron. A pro tohle složení ode mě. Yes. Lidi Pak fakt tady doporučujem. mám lidi řídítka od Unionu. A pak tady mám ještě triad gripy. Si můžete všimnout. V luxusním stavu teda. Nezaostřuje to. Určitě lepší než tamto, jak jsem měl.
A potom tady mám ještě Union Grip Tape, který už taky není v moc dobrým stavu, ale pořád jezdí lidi. Ale teď co na tady tom nejlepší, že tady má Poco mobil, vole. Vidíte iPhone 16, jo? Vidíte? iPhone 16 jako. iPhone 16. Lidi, ještě vám tady chci dodat, že teďka Jára si zkusí něco flat, protože já, jak jsem už těšila, tady jsem hezky tak natáhlej, bolí mě nohy, Jára, protože nedrží bota. A teď jsem natáhli, chvilku si odpočinu, asi nějakou hoďku, protože se nějak jdem až 9:30, takže já se odpočinu a pak vám taky natočím něco a Jára teďka může jít na to. Nice. Dáme double ještě. Nice. To je tak sketchy všechno a samo. Nevadí. Aspoň, že to dopadlo. Třeba ještě. Hýlavej. Já vím. Co dělá? Ne. Už mě to nebaví, fakt jsem vyčerpaný. Lidi, my si musel fakt chvilku odpočinout, protože už nemůžem, takže chvilku se odpočinem a zase budeme jezdit, jo, Járo? Jo. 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 Krásně nám tady svítí sluníčko. A my se vám asi ozveme, až si po chvilce odpočineme. Tak jo, lidi, my se momentálně teďka nacházíme ve vlaku. Jára už má 3% a jo. A už teďka kupují bílou krémovou a momentálně The Trip. A jak si můžete všimnout, tak tady máte tabulku takhle. A za chvilku nám to jede. Ale nevím, jestli vám natočíme cestu, protože Jára má 3%, takže nevím, jestli to stihneme. Kdybychom to nestihli, tak se vám ozveme až doma, kdybychom to stihli, tak se vám ještě ozveme ve vlaku, jak pojedeme vlastně zpátky domů. Takže já už jsem doma a Dominik vlastně na svůj mobil natáčel ještě, když jsme zastavili v Pilníkově. Stala se nám totiž taková nehoda, my jsme totiž jeli jsme domů už, 20 minut zpoždění měl vlak. Tak OK, tak jsme se počkali a potom jsme se zastavili v Pilníkově a tam nám průvodčí řekl, že nějaký smradi malí, prostě malí kluci dali na kole kameny. Takže jsme tam zase dobu čekali, no, že my jsme tam čekali fakt dlouho, takže Dominik zavolal mamce, aby pro nás přijela. Takže my jsme vystoupili z Pilníkova a jeli jsme směr k nám. Potom jsme potkali jeho mamku, takže všechno v pohodě. A to asi všechno, takže zatím zase čus. A ještě se omlouváme, že jsme tady to video prostě nějak nezakončili spolu, protože já jsem u Dominika spal, ale ne, Dominik to neseditoval, protože jsme byli unavení a šli jsme spát, takže se s váma spolu učíme, takže čus.